Dnes už legendární dívčí skupina Holky se po mateřské pauze opět vrátila na hudební pódia. Na jejich koncertě v Holicích na Pardubicku jsme se přesvědčili, že u posluchačů stále zabírají jejich původní hity. Prostě člověku to chybí, když už jednou se stane jako známým, tak se pak jako těžko to opouští a hrozně rád se člověk do toho chce vrátit. Tak takhle, tohle byl ten důvod a jsme v sestavě já, Radana, Nikola a Katka, protože Klára to odmítla, nechtěla. My jsme měli akorát rodící pauzu. Není to comeback, my jsme opravdu akorát potřebovali s Nikolou si odložit ty naše bubny velký. A maminkou, já jsem maminkou teprve 7 týdnů, užívám si to, malé naštěstí hodná, takže aspoň tohle, co jsem byla ušetřena, že bych měla doma řvoucí mimino, nemám. Ale dá se to skloubit, všechno se dá skloubit. Svůj původní dívčí repertoár osvěžili s Brusu novým singlem Kontakty, které pro ně nahrál a otextoval známý pardubický zpěvák Petr Dvořák. Rozvíjí nás ta spolupráce, protože jsme nikdy nic podobného nedělali. Nikdy jsme s nikým nenaspívávali duet, který by měl fungovat jakoby i dále. Sice podobný styl muziky, protože je to taneční písnička, ale jsou tam dva noví lidi, dva noví hlasy, můžeme společně vystupovat takhle, takže v tom je to jiný. A Petr má ty kontakty. Chceme to určitě dostat do rádia, protože to je, myslím si, diskotéková, rychlá, energická věc, takže minimálně na taneční rádia bychom to chtěli dostat. Kontakty má Petr Dvořák hlavně se svou kolegyní Helenou Hamplovou, která s ním už rok tvoří populární pěvecké duo. Plánujeme jezdit společní diskotéky, nějaký společný turné, ale opravdu je to pořád tak, že je to skupina Holky a já s Petrem Dvořákem. Nicméně jedna písnička, která vznikla, myslím si, že není vůbec špatná. S Helenou točíme CDčko. A na tom CDčku chceme mít hosty, samozřejmě nějakých zvučných jmen a myslím si, že Holky jsou v České republice dost legendární kapela a až na to má někdo názor jakýkoliv, tak co si máme povídat, prostě ty písničky všichni znají. Tady v České republice nechci to tak nějak moc kritizovat a hanit, ale není to jednoduchý dělat v show businesse a dělat nějakou muziku. Takže jsme za hranicema díky našemu manažerovi, který je pro zahraničí, Josef Čermák, a my jsme vystupovali na festivale v Rusku, který nás posunulo na další festival do Estonska, to už máme Evropu a teď mám nové informace, že jsme nominovaní na Anděli v Rusku, něco jako tady Slavík, takže v listopadu letíme na nominaci a uvidíme, jak to dopadne za hranicema. Dlouhý prsty a show bys nezná, když na něj budu hodná, tak mi CD vydá. Mě zase říká, ale s kým čím se zná, i bez talentu, že se všechno zařídit dá. Má svý kontakty, levej strůjce štěstí, kontakty. Stop!